Čili to si přesně, kolik? To je masakr. To se děláte srandu, ne? Dál nemáme fakt, o čem se bavit. Ahoj, vítám vás na mém kanále Fakta JV. Já jsem Lukáš Kluc a pokud vás zajímají informace o svědcích Jehovových, tak jste určitě na správné adrese. Rozhodl jsem se, že natočím toto videa a budu natáčet i další videa, kde se budu zabývat vašimi komentáři. Protože těch dotazů nebo připomínek nebo zajímavých komentářů přichází stále více a já si myslím, že na některé bych měl odpovídat osobně, než je ťukat na klávesnici. Protože některé věci se můžou mezi řádky ztratit. První část tohoto videa bude o komentářích, které jste vlastně mi napsali k mým videím, to znamená k mé tvorbě. A druhá část tohoto videa se bude týkat komentářů, které se objevily na kanále Michala Šopora. Abych to vysvětlil, tak Michal Šopor je už dneska docela poměrně známý youtuber. A jelikož jsme byli spolužáci 13 let, tak se poměrně dobře známe. A jelikož jsem na škole byl svědek Jehovův, a já jsem to se spolužáky neměl vždycky jednoduché. A ho zaujalo, že jsem vlastně z té organizace odešel a nyní dělám jakousi osvětu. Tak se rozhodl, že až z Ameriky přijede za mnou až na konec světa do Nitku a natočí se mnou o tom rozhovor. A já jsem mu slíbil, že na komentáře nebo na nějaké připomínky, že budu odpovídat. A rozhodl jsem se teda, že to udělám i tímhle způsobem a tím pádem věnuju i půlku tohoto videa právě těmto komentářům. Takže první komentář tady mám od Davida Jakubovského a ten mi píše: abych pochopil tvůj postoj, Lukáši, tak ty jsi stále věřící člověk, který se řídí Biblii a je pouze proti vedoucímu sboru v USA. Pro některé pro vysvětlení, vedoucí sbor v USA je parta osmi chlápků, kteří o sobě prohlašují, že je Bůh jako vyvolil k tomu, aby vedli jeho jedinou pravou církev na světě. A já bych jenom ti chtěl říct, Davide, že já vlastně jsem proti jakémukoliv uskupení, které funguje na tomhle principu, jako kdy někdo o sobě prohlašuje, že má jako boží moc nebo boží vedení. A jenom kvůli tomu, že tohle to o sobě tvrdí, tak ho ostatní poslouchají, jako bezmyšlenkovitě. A já jsem ještě v křesťanském světě nepoznal uskupení, které by fungovalo jako jinak. Vždy tam je prostě někdo, kdo o sobě prohlašuje, že prostě ho vyvolil Bůh. A neříkám, že neexistuje uskupení, které tak nefunguje, ale já jsem ho ještě teda nepoznal. A aktuálně už ani nepátrám. A tím pádem se vlastně dostáváme i k té tvojí otázce, jestli jsem stále věřící člověk, který se řídí Bibli. Tak jako já si z Bible odnáším do života hodně věcí, které si myslím, že jsou cenné. Ale jsou tam i věci, které prostě dále prosazovat nebudu a kterým ani nerozumím třeba. Například v starém zákoně jsou věci, které doufám, že se nikdy nestaly, protože jinak bych se bál, co za bytost vlastně ten Bůh je. Jo, dost se tam jako ukazuje v tom světle, že nemá moc úctu k životu. Kvůli chybě jednotlivce prostě umírají 10 000 lidí. Židovský národ prostě byl docela krvelačný, jo. A přitom jako jedno ze základních 10 přikázání nezabiješ. Oni úplně porušovali ve velkém, protože zabíjeli malé děti, ženy různých ostatních národů, jenom kvůli tomu, že jako neuctívali toho jejich boha. Jak asi, když ho neznali? Ale to je jedno. A nový zákon vlastně je úplně opačný, vůbec jako to do sebe nezapadá, protože Ježíš tam říká, že kdo meč vezme do ruky, tak mečem zahyne. Takže nerozumím tomu. A ještě bych řekl dvě věci, se kterými třeba nesouhlasím v Bibli. Postavení ženy ve společnosti, že má vždycky být podřízená muži, že hlava ženy je muž, není to nikdy naopak. A že žena má mlčet a má být pokrývku a já nevím, co všechno. Podívejme se, jak to vyhnali do maxima prostě islámisti, jako by ne islámisti, muslimové. Jo, tam ta žena nejde vidět ani. Tam chodí prostě jenom jako šatník, tam jde po ulici, ale nevidíš tu ženu. Jo, a sice svědkové to nemají v tom extrému, nebo křesťané to nevytahují do toho extrému, ale je to vlastně úplně podobné.
A já si myslím, že v dnešní době už jasně můžeme vidět, že žena je na stejné úrovni jako ten muž prostě. Muž by tady nebyl bez ženy a žena by tady nebyla bez muže. Je to prostě synchronizované a měli by prostě být na stejné úrovni, respektovat se navzájem. Třeba na Slovensku se mi strašně líbí, že mají prezidentku a myslím si, že docela solidní prezidentku. To by bylo biblicky úplně neobhajitelné. Jako. A tím pádem já si myslím, že prostě tohle to už je překonané a neberu si to dál do svého života. A další věc, třeba se kterou nesouhlasím, je postoj Bible k homosexualitě. Opět je to prostě starý postoj, 2000, 3000 let starý. A dnes už je prostě jasně prokázáno, že homosexualita je v mnoha případech odchylka nebo nemoc, která se prostě nedá řešit, která se nedá vylečit, nedá se odoperovat. Ten člověk si nedá přepnout, aniž by netrpěl dále. Takže já neříkám, že teďkom tu homosexualitu nějak obhajuju, to ne. Ale ani nejsem kritik, nebo to neodsuzuju. Jo. Já tento problém naštěstí nemám, takže ho neřeším, ale snažím se respektovat ty, kteří prostě jsou jiní. A kdybych měl poslouchat v tomhle Bibli, tak bych tyhle ty lidi měl jako vlastně úplně odsuzovat. A tím pádem tohle to je vlastně asi moje odpověď. A další otázka. Marko Ferenc se mě ptá, v jaké organizaci jsi teraz? Takže vlastně, pokud jsi slyšel moji předchozí odpověď, tak jsi mohl pochopit, že nejsem v žádné a ani žádnou nehledám nebo neplánuji do žádné organizace vstupovat. Daniel Gurweis. Prosím, nějaké samostatné video o pedofilii bude? A samozřejmě, že bude video o pedofilii a nebude jenom jedno, protože je to docela zajímavé téma a mám k němu poměrně dost zajímavých informací. Potom tady mám další komentář, Dany Hinek, a to si myslím, že stojí za zveřejnění, protože jsem se docela zasmál u toho. Toto tvé video mne tím více podněcuje k tomu, abych se stal na základě víry svědkem a členem této organizace. Sám si přiznal, že nevěříš, takže si odešel po ztrátě víry. Zasvětil si se Jehovovi a ne organizaci. Máš pravdu, že je to tvoje svobodná vůle a nikdo tě ničemu nebude nutit. Jehova si přeje, abychom se mu zasvětili z lásky a ne z donucení. A ještě potom dodává, je také napsáno, že bude velké odpadnutí a ty to jen potvrzuješ. Bůh má skutečně vyvolený národ, ale ty si to zjevně nemyslíš. Pokud chceš vstoupit ke svědkům Jehovovým, tak k ním vstup. Jako, já tak nejsem proto, abych jako ti bránil. Jo? To je první věc. Další věc je ta, že já jsem nikdy nepřiznal, že nevěřím. Já pouze nevěřím tomu, co učí svědkové Jehovovi. A potom bych se ještě vyjádřil k třetí věci, které se napsal. Je také napsáno, že bude velké odpadnutí a ty to jen potvrzuješ. Ano, to v Biblii je napsáno a tím pádem řekl bych, že katolici už to odpadnutí mají mnohem dříve a mnohem větší míře. Tím pádem, co když jsou katolici vyvolený národ, protože mají to odpadnutí? Zamysl se nad tím. Další komentář, Pavel Kasarp. Říká, tak já jen abych si to ujasnil, ty jsi natáčel uvnitř šatny skrytou kamerou bez souhlasu přítomných. Také si natáčel uvnitř haly, kde sice má přístup veřejnost, ale kde je opakovaně zdůrazňováno, že natáčení jen pro soukromé účely. Tu bych to ukončil, protože kdybych odpovídal na to další, tak už se opakuji. Já bych ti odpověděl, proč natáčím vlastně lidi bez jejich souhlasu v organizaci svědků Jehovových. Odpověděl bych ti na základě mé zkušenosti, kterou jsem měl před 2 měsíci, kdy na mě zaklepal člověk, který po mně chtěl, abych mu podepsal smlouvu na přepis elektřiny. Říká se jim šmejdi, ale energetičtí šmejdi. A v dnešní době už je na mnoha místech zakázána jejich činnost. Ale oni neustále chodí a snaží se tě nějakým způsobem obelhat. A já vlastně, když jsem šel jednou domů, tak jsem ho potkal, toho energetického šmejda na jiném patře, kde se bavil s nějakým sousedem. A já už jsem věděl, že je velká pravděpodobnost, že zajde i za mnou. Takže jsem se připravil, zapl jsem kameru a když přišel za mnou, tak byl nahrávaný. A mně se vlastně podařilo ho natočit asi zhruba tak 10 minut. Ze začátku to bylo v pohodě, protože chtěl jako jenom moje sipo a ptal se mě, jestli se mi zlevnila elektřina, aha, že se nezlevnila, no tak ale, že se určitě musí zlevnit, ale jenom by potřeboval jako něco pořešit, nějaké dokumenty, jo, a nakonec to vedlo k tomu, že se mi do ruky dostala smlouva na přepis elektřiny pro úplně jinou společnost, než kterou mám. A vlastně se ukázalo, že to je podobný prodejce a tím pádem porušil vlastně úplně tu vyhlášku v našem městě, porušil i zákon České republiky, kdy vlastně mě chtěl jako obelhat. A
kdybych já si ho nenahrál, tak bych neměl důkaz toho, že on to udělal, protože průkazné není to, co já řeknu, to, co já nahlásím třeba policii, protože policie se mě zeptá a máte důkaz. A kdyby já si ho natočil, tak nemám důkaz. A proto já natáčím i svědky Jehovovi bez jejich souhlasu. Protože v momentě, kdybych já si jich zeptal, prosím tě ty, já bych si tě potřeboval natočit tam, jako, protože víš, jako, některé věci nejsou úplně v pořádku. A já to potřebuju říct lidem, abych jim to ukázal. Můžu si tě natočit? To by nešlo, takže asi už chápeš, proč to tak dělám. Ale důležitá věc, kterou chci říct, je, že energetický šmejd přichází za vámi proto, aby vás obelhal. Takže on tam nejde se dobrou pohnutkou. On z vás chce mít zisk. Ale svědek Jehovův se nedá říct, že by chtěl z vás mít nějaký zisk. On z vás nikdy žádný zisk jako mít nebude. Má možná tak dobrý pocit. Ale tím pádem svědek se s váma nebaví se špatnýma pohnutkama. Problém je ten, že on sám neví, co ta jeho organizace je vlastně zač. Protože kdyby to věděl, tak by za váma nepřišel. A to je trošku rozdíl. A pak tu mám ještě poslední komentář od dobrého přítele. Budu ho číst slovensky. A teda omlouvám se za to, že to bude znít opravdu divně. Ahoj Lukas, několik připomínok k tvoji začínající práci. A chceš naozaj pomoct lidem dostat se z kultu, který jich oberá o slobodu, zaměrávaj se na podstatnější věci. Tak jako si to mal v prvom videu. To, že se změnili otázky k krstu a že tam vynechali svatý duch a čo ako. Nerobil by som z toho takovou vedu. A myslím, že nic šokujúce to není ani pre drvivou většinu svědků. Určitě souhlasím. A já bych jenom chtěl říci, že moje videa nebudou vždy šokující. To ani nelze, protože to, co je šokující pro jednoho, tak to nebude šokující pro druhého. Ale určitě má smysl to, co jsi napsal. Jenom bych ti chtěl ale říci, že vlastně já to video o křtu jsem původně ani neměl v plánu zveřejňovat. To je moje taková soukromá akce. Ale v momentě, kdy jsem vlastně zjistil, že se to mezi svědky řeší, že na mě přišli, že mě poznal někdo, a začali jako se šířit dezinformace, tak jsem se rozhodl, že to video zveřejním, abych jim vlastně mohl vysvětlit, proč jsem to udělal. Pokračuju dál. Jsou oveľa podstatnější věci, které svědkovia netuší o svojem náboženství, alebo také věci, kde cítí, že něco není úplně v poriadku a na tě se zaměrávají a podpor to jasnými argumentami. Určitě souhlasím a nemám k tomu co dodat. A další věc. Úvod videa, kde pališ publikace, které byly vydané Jehovovými svědkami, keď to začne pozerať svedok, hned na začátku ho odradíš. Já už nesom svedok a mám tiež určitý hněv na organizáciu, ale nepáči se mi demonstrativně pálení publikací. Fakt to stáhni preč, odradíš tým. Musím ti dát za pravdu, že to odrazuje lidi. A to je přesně to, co já nechci, protože já si myslím, že ten můj kanál je plný cenných informací, které by ty svědkové Jehovovi i ostatní lidé měli znát. A je fakt, že pálení publikací člověka, který nemá nic se svědky, jako, že to s ním nic neudělá. Ale i sám z vlastní zkušenosti musím přiznat, že některé to prostě to pálení těch publikací odradilo proto, aby dál sledovali informace. A byl bych nerad, kdyby tato moje chyba některé lidi prostě odradila od toho, aby úplně jako zanevřeli na to, že by si zjišťovali informace o tom, v jaké skupině jsou. Takže proto jsem se i ten trailer rozhodl smazat a budu se snažit do budoucna se vyvarovat prostě věcem, které by ty lidi odradili, protože opravdu nechci ty lidi odrazovat. A každopádně díky za připomínku. Jenom bych chtěl říct, že vlastně stejnou připomínku už měla moje žena, když to video poprvé viděla. Ale já jsem ho i přesto prostě sdílel, nebo přesto jsem ho zveřejnil a je mi líto, že mi to nedošlo dřív prostě. Ale každopádně chybama se člověk učí. Dál už ten tvůj komentář číst nebudu a budu se věnovat té druhé části, která vlastně už je o komentářích, které se teďkom hlavně dneska objevily u videa od Michala Šopora. Tak pojďme na to. Dneska totiž Mike zveřejnil na svém kanále video, které nazval Nemáš na výběr, musíš tam chodit, navždy tím budu poznamenaný. Zpověď bývalého svědka, první díl. A je to drsné, protože to video tam vlastně visí od dneška od 12. hodiny. Je 8 večer, to znamená za 8 hodin. Tam vidím, že je nějakých 355 komentářů. Jako. A to není, vlastně když spočítám videa na mém kanále a všechny ty komentáře, které jako jsou tam, tak nepřekonají počet komentářů na tomto videu.
Takže já jsem fakt strašně rád i Michalovi za to, že prostě dokázal to téma trošku zviditelnit. A určitě si myslím, že by stálo za to, aby to téma opravdu bylo více známé. A teď teda koukám na ty komentáře a nemám šanci teď odpovědět na všechny, ale vyberu něco teď, co tady prostě náhodile najdu. A třeba udělám potom další video a budu se vyjadřovat dalším těm různým vašim komentářům. Valentina Ščučková. Na tuto sérii jsem obzvlášť zvědavá. Díky. Pokud jsi zvědavá, tak se můžeš klidně podívat i na můj kanál, protože tam budou další videa o téhle tématice přibývat. Pavel Adámek tu napsal, jaké máte zkušenosti s adventisty, jak se liší od tradičních církví. Adventisti jsou úplně to samé jako Svědkové Jehovovy. Je to úplně stejný systém, jenom mají nějaké jiné zvyky. Ale jinak je to úplně stejný systém. A pokud si myslí, že Svědkové Jehovovy jsou sekta, tak adventisté také, protože tam vykazují prostě stejné rysy. A krom toho, že mají stejné rysy, tak pocházejí zhruba ze stejné doby a zhruba ze stejného místa, protože k nám přišli z Ameriky, z USA. Potom nějaký Robin Brezy tady píše, kdo to tam řve v 6. minutě a 35. sekundě. No řve tam můj pes. Just me. Jak říkal, že stáli v tom podchodu, tak jsem tam chodil po škole vždycky na hambač. Tam chodím na hambač dodnes. Petr T., děkuji ti za pochvalu, Lukášovi za prozření i za otevřenou výpověď, palec nahoru. Přál bych to opravdu většině svědků. Potom je tady komentář Radky S. Zajíbalo by mě, co ví o adventistech. Tak chtěl bych ti jenom říct, že vím o adventistech docela dost, protože to, že jsem odešel od svědků, tak vlastně k tomu mě podnítilo i to, že jsem si zjišťoval informace o adventistech, protože jsou opravdu velice podobní. A neříkám, že ve všem, samozřejmě, ale prostě ten princip je úplně stejný. Janac Palac napsal, hned za naším panelákem je také to místo, kde se schází a na vedlejším pozemku postavili krásný rodinný dům i se zahradou. Asi pro jednoho z těch starších a 80 prací provedli právě ti Svědkové Jehovy úplně zadarmo. Hele, to je docela běžné, že si jako ti Svědkové navzájem pomáhají při stavbě sálu, ale víš, co je nejlepší, že ty půjdeš pomoct nějakému tomu tvému bratrovi, postavíš mu prostě ten barák, jo, a pak se rozhodne, že odejdeš od Svědků a on se s tebou prostě přestane bavit i přesto, že vlastně bydlí v domě udělaného tvýma rukama. Pak Kverc tady píše, je mě toho člověka líto, že byl 26 let tak zblbnutý. Jako cením si tvoji lítosti, díky, ale řeknu ti třeba, já lituju těch lidí, kteří se z toho třeba, kteří celý život jsou zblbnutí a nikdy na to nepřijdou. To je opravdu škoda. Pak tady je komentář, Erest 47 napsal, buďče mi to zdo, nebo mě synek voží do verku našich té. No tak je to velice pravděpodobné, jestli jezdíš ČS a jdeš se tím do práce, tak je to možné, že jsem tě už párkrát vozil. Tak třeba se někdy můžeš ozvat a můžeme pokecat. Pak bych tady ještě měl jeden komentář, který mě zaujal a na který bych chtěl teda reagovat. Je to takový delší komentář od Štěpy to plhala a on tu napsal. Já jsem od malička vyrůstal ve víře Svědků Jehovových a vidím to úplně jinak. S tou šikanou na základní škole, to jsem si prožil také, ale nikdy mi nebylo zakázáno se kamarádit se s jinými dětmi. Normálně jsem chodil ven s kámošema, co mluvili sprostě, co třeba kouřili cigára a tak. Od malička do 17 let jsem se tam účastnil a nepřipadám si nějak jinak oproti ostatním. Mám jiné priority a jiné myšlení. S nějakým sexuálním obtěžováním jsem se v životě nesetkal. Já to beru tak, že jsem vychovaný s nějakým cílem. Je mi 24, takže pár let tam nejsem a vidím to jinak. Víra je fajn, když člověk něco věří, ale nemyslím si, že tohle je zrovna pravá víra. Něco na tom je. Rodiče jsou pokřtěni a mohou normálně pít alkohol, ne se opít, ale dát si mohou. Dnes je zdravím, protože je znám a oni pozdraví mě. Že nemyslím si, že je to tak, že se nesmí s nikým bavit. Asi záleží, jak to kdo vnímá, jak to kdo pochopí, co může a nemůže. Nevím, co dál napsat, a není to tak černě, jak popisuje. Takže Štěpi, to s tou šikanou to je jako komplikované, jo? Protože nikdo ji nezažije vůbec jako svědek, protože třeba za celou základku třeba ty děti nepoznají, že to je svědek. A pak jsou případy, kdy ty děti zažívají opravdu velkou šikanu a nedá se srovnat to s tím, třeba co jsem zažíval já na škole. Jo? Stejně tak říkáš, že ses nesetkal s nějakým sexuálním obtěžováním. Jako, no buď rád, že ses nesetkal s tím sexuálním obtěžováním, ale to, že ty ses nesetkal, neznamená, že ten problém neměl někdo jiný někde jinde. Prostě, jo? A bohužel potvrzené je to, že prostě ty případy se stávají. A já znám osobně i případy v České republice. A o tom se můžeš potom, a budu to zveřejňovat na mém kanále.
A pokud říkáš, že se s tebou rodiče baví a normálně tě zdraví, já teda nevím, jestli jsi byl vyloučený nebo ne, ale to je dost podstatná informace, protože pokud ty nejsi vyloučený, tak jako všichni se s tebou normálně budou dál bavit, to jako není problém. A pokud ty vyloučený jsi, tak by se s tebou bavit neměli. Samozřejmě jako rodič a syn a dítě, to už je jako opravdu blízké pouto, takže tam se jako nestává často, že by to úplně přerušili ten kontakt. Ale stává se to. A jsou to případy, za které může právě ta organizace. No, takže já neříkám, nikdo se nebaví s vyloučenými, ale pravda je ta, že je to velký problém a hodně lidí zažívá to, že se s nima prostě ti lidi nebaví. A pokud se někdo baví, tak to je jenom pouze proto, že přehlíží ty pokyny, které jim ta organizace dává. A to je dost důležité. Takže pokud se s tebou tvoji rodiče baví, já jsem rád za tebe a doufám, že to taky zůstane. Tímto komentářem bych ukončil toto video. Jsem strašně rád, že jsem mohl tímto způsobem aspoň trošku s váma komunikovat. Určitě budu rád, když budete posílat další komentáře, další otázky, které vás zajímají. Určitě se budu snažit na ně odpovědět. Takže se mějte krásně a na viděnou dalšího dílu. Čau.